Takže čau lidi, zdraví vás Dvodan u nového videa z Vodka. Jistě jsem si od minula všimli, že jsem měl dva tanky v garáži, teď se to trochu změnilo. Mám tady Marbra 2, Dikra Maxi, což je prémiové vozidlo, jakoby na zlaťáky. Pak tady mám Alekta, místo PS1C, M3 Lee, mám KV3, co jsem měl i minule, ale hlavně mám SU100i, což je gigantický tank, a ještě mám Chiha. Takže já bych si dneska zahrál s Dikrem Maxem a budu doufat, že to bude dobrá bitva. Tak vypadá to, že mi to vzalo hned na začátku, bude najít horský průsmyk. Ano, ale nevypadá to jako úplně nejlepší bitva. No, ale udělám všechno pro to, abychom to vyhráli a dobře si zahráli. To vidět, že máme o hodně slabší tým, protože když se podíváte na našeho Tigra Maxe, jako na mě, a na jejich Tigra Maxe, tak ho mají mnohem níž, což znamená, že jsou lepší. A já teda doufám, že se to načte. No tak ve videu toto vše můžete přeskočit. A já vám zatím řeknu, jak jsem k ním přišel. Tyto tanky dva, ten Dikr Max a SU100i, jsem si koupil na internetu, protože je to výhodnější. Zrovna myslím, že včera, nebo takhle, v úterý odpoledne skončil jako akce, byla to 9% sleva na balíček Dikra Maxe, jedno stání v garáži a 2500 zlaťáků. Tak jsem si to koupil a k tomu jsem si koupil 1000 zlaťáků, ne, vlastně v tom balíčku bylo SU100i. No a k tomu jsem si koupil 1000 zlaťáků a za to jsem si koupil Dikra Maxe a k obou jsem si koupil kamufláž. No, co bych vám tak řekl. S Dikra Maxem se mi hraje asi líp než s SU100i, protože se rychle nabíjí a má jakoby, sice má stejnou damage, ale jak jsem říkal, rychleji se nabíjí a toho dělá lepší. Tak, vypadá to, že už jsme tady. Také jsem zjistil, že mám v garáži ve skladu teda 48 velkých sad nářadí. Takže jsem se rozhodl, že toho musím nějak využít. Protože tolik sad, jako k čemu bych to měl. No. Problém tady toho tanku je, že má slabý pancíř, nebo ne slabý, ale slabší třeba, a nemá zrovna nejvíc životů. Na tank levelu 6, jakoby, tak mít jenom 550 životů, tak to je docela málo, zatímco to SU100i, tak to má 700, což je už docela dobré. Ale jak říkám, není to nejlepší, ale... No, to SU100i, to je jakoby dobrý počet těch životů, těch 700. Ale jinak, třeba ten Dikr Max, tak ten by mohl mít taky jako rozhodně o trochu víc. Ale jak má velkou damage, to je jako o tom žádná. Když se na to podíváte, já vám to nějak zkusím předvíst, jestli mě okamžitě nezničí. Tady nás narazila i 25. Tady máme A43. No, tak to je... Tady s tím tankem nemáme šanci. No, ale uděláme cokoliv pro to, aby... Ježišmarja. Kašlu na něho, už se soustředí na tady to. Spodíváme, kolik jim ubereme, pokud oni nás nezničí dřív, než my je. A je to tady 43, ne, 43. A je tam ještě něco, tady 58. Ale ten je oslabený docela, no, tak to musíme nějak využít. Zkusíme to tak, že ho zničíme. Teď on samozřejmě zničí nás.
někdo volá. Ježišmarja. To bylo prostě sný. Vypadám, že... No, tak, teď se přiblížíme a... A, takže nic. Jedno. No. To se nedalo, protože se u toho balonu prostě nabíjí a... No. Možná ještě stihnu jednu bitvu s tím SU-100i, budu dělat cokoliv pro to. No. Tak když cokoliv, tak okamžitě do garáže samozřejmě. Tak. SU-100i je hodně velký tank. Je dokonce větší než KV-3. A to je KV-3 sedmička a SU-100i je šestka. No. Takže doufejme, že to nebude jak minule, ale kratší. No tak. Mně to nevypadá, že to bude moc kratší. No já doufám, že se vám... A právě jsem zjistil, že jsme prohráli. No ale já už stejně zůstanu SU-100i. Já doufám, že se vám moje videa líbí. Jestli ano, tak lajkněte, jestli ne, tak dislajkněte. Případně napište do komentáře. A doporučte mi, co se mám vyzkoumat za tank. Mě to hodně pomůže. A tady to vypadá jako dobrá bitva. Jediný problém toho SU-100i, že na začátku si nabíjí 20 sekund, ale mě už se teďka nabíjí jenom 17 sekund, protože jsem si vylepšil nabíječe na 85%. Z 55 mi to odečetlo 3 sekundy od nabíjení. Tak tady to vypadá na hodně dobrou bitvu. Už si vezmete, že jedu s SU-100i třeba proti Hetzerovi, tak toho mám jako vy na jednu ránu. Jiný problém mi tam dělá třeba Churchill 7 a KV-1S a VK-3001D a no prostě všechny tanky lepší než já, mi dělají problémy, jak jsem tady jakoby celá v pohodě a budu doufat, že máme hodně kilu a že se to rychle načte. No. Já nemám rád dlouhé čekání na načtení hry. To je to, co mě opravdu u této hry štve, nevím, jestli se to vám stává taky, ale mně se to dost dlouho načítá. Někdy je to docela rychlý. Jsem tu hru musel restartovat, protože jsem neměl dostatek paměti a tak se to teďka načítá pomalu. Doufám, že nám zase něco nevyžerou. Něco, na co máme. Tak, už to vypadá slibně. Tak, jsme tady. Budeme nejspíš tudy, je to jistota, Churchill 3 a Churchill 7, to je dobrá společnost a budeme doufat, no. Tento tank může jet maximálně 40 kiláků za hodinu, což jako není málo, ale není to moc, takhle bych to řekl. No. Tak, už od začátku vyhráváme 1-0. Sice už uplynulo 1,5 minuty od začátku bitvy, ale já tomu říkám jako začátek. Tady to. Takový prostředek bitvy je, že už se to rozjede, že jsou třeba prostě, že 10 kilů za minutu, nebo to je moc přehání, 5 kilů za minutu, tomu už říkám, že se to trochu rozjelo. Už to jako prostřed bitvy a konec bitvy je, když je tam prostě jeden proti dvěma. A nebo je prostě v jednom týmu jenom jeden hráč. Vidím, že tady Churchill se mě snažil strčit do vody. Vidíte KV-1, který mělo 590, tak jsem ubral jakoby, ty blaho, KV-1S. Tak jsem mu ubral na první zátah 488 životů, což je
docela slušný, ale taky mi něco ubral on, což není moc příjemné. Podíváme se, co mi udělal. A tady mě škrábl jako digvaně. Tak to není dobré. Není dobré, radši zacouvám, to je jistota. Takže Churchill 3 mi moc dobrou společnost nedělá, ale tam je Churchill 7, což už by mohlo být něco lepšího. A tak, je po něm. A já teďka budu zdrhat a budu doufat, že si mě nevšimne. Tady Churchill se jenom vidí, že vidím, že už se o něco snaží aspoň. To je dobře. A tady je M6 úplně na mušce. Ale já jsem se bohužel netrefil. No vidíte, nabíjím si ještě 15 sekund. To je nepříjemné, jak mě ubírají, to se mi na tom vůbec nelíbí. Dobrý, M6 by byla hotová. A ta KV1 SK dělá velký problémy. Vidím, že to budu muset vzít asi jindy, protože tudy to není moc lehké, tak to vezmeme s naší cestou k lepším tankům. Takže tam to KV1 SK, který mě tam většině trápí. Vím, že tady mají jednoho idle hráče. Dobrý. A tamhle je hum, zase mi ho někdo vyžral. Tohle to nesnáším, když mě udělají normálně. Prostě, že mi přetočím a vyžerou tank. To je to samé. Takže vezmeme to tudy, to je nejkratší cesta do Říma. A už má jenom 3 tanky, včetně KV1 SKC tamhle. Nebo téměř není. A tady je KV1, to je kill na dosah. Tohle je Hetzer, což je druhý kill na dosah. A já jsem se zase musel netrefit. No. Tak poslední, co musíme zařídit, je tam toto KV1 SK. Je dobře, že mám teďka nabito za chvilku. No a budu doufat, že budu mít aspoň jeden kill. Pokud mě on nezničí dřív, což se asi stane. No, ale jo, zničil jsem ho taky. Je boží, že jsem ho zapálil. Tak. Na tohle SU-100i odborník. Tak. Uvidíme, kolik dostáváme. Vždycky, když máte takovéto vozidlo, tak dostáváte vždycky víc kreditů. To vypadá zajímavě. Že by 25, no téměř 26 tisíc, to je úplně boží. Aha. Tady vidíte, že jsem mu zničil palivovou nádrž, což je vždycky zapálí. No, ubral jsem mu 451, což je dost, a zničil jsem ho. A té KV1, jak jsem říkal, jsem ubral 448 a detekoval jsem Hetzera. No, a to by bylo asi pro dnešní díl vše. Já vám děkuju, že jste toto video zhlédli. Lajkněte, dislajkněte, okomentujte, co budete chtít. Takže já se s váma loučím, čau.